Celou sérii nejrůznějších akcí organizuje v průběhu školního roku Okresní rada Asociace školních sportovních klubů Tachov. Jedna z nich se ve zdejší sportovní hale konala ve středu 10. dubna. Jednalo se o tradiční turnaj s názvem Preventan Cup. Což je vybíjená pro žáky a žákyně prvého stupně a je to rozděleno do dvou kategorií. Jedna kategorie jsou dívky a druhá je kategorie otevřená, kde hrajou chlapci i dívky a dneska konkrétně okresní kolo kategorie dívek. Na palubovce měřilo síly celkem 6 týmů. Zastoupení měly tachovské školy Zárečná a Hornická, dále pak Stříbrská Mánesová, Bezdružice, Chodová Planá a Bor. Už jsem tady byla loni, ale to si to ještě lepší. No, je to lepší než minulý rok. A máme instrukce od paní Rubantové, že je radši skončit poslední než čtvrtý. Byla jsem tu už dvakrát a je to moc hezký. Vybíjená je moc hezký sport. Jsem tady poprvé, líbí se mi to a mám ráda Bibiko. Turnaj se hrál systémem každý s každým. Hlavně tachovská družstva přišli podpořit i fanoušci. Při městském derby Hornická versus Zárečná tak byla atmosféra doslova bouřlivá. Preventan Cup je soutěž postupová. V rámci okresního klání se bojovalo o účast v kole krajském. Už několik let i krajské kolo pořádá Tachov, naše škola, základní škola Tachov Zárečná, a to bude tady v Tachově 22. května, takže vítězné družstvo postupuje do krajského kola v Tachově. O právo reprezentovat okres se v minulých letech nejčastěji střídala družstva tří škol. Letos to však vypadalo na velkou změnu a překvapení zároveň. Jak jsem si všiml podle výsledku, se velmi daří dobře Chodové Plané, takže uvidíme, třeba budeme mít v krajském kole tým, který tam ještě nikdy nebyl. Letos to vypadá tak, že zatím jsme hráli 4 zápasy a všechny jsme vyhráli, čeká nás poslední zápas. I když Chodovoplánská škola patří mezi menší zařízení, Preventan Cupu se účastním pravidelně. Takový průběh prý ale rozhodně nečekali. Velký překvapení. Mám šikovný holky. Jsou prostě luxusní. V loňském školním roce měl náš okres dokonce zastoupení i na republikovém finále turnaje. Konkrétně v otevřené kategorii kraj reprezentovala základní škola Zárečná. Ostudu zde její družstvo rozhodně neudělalo, právě naopak. A v tom republikovém finále jsme nakonec skončili na druhém místě, což je veliký úspěch, protože těch republikových umístění na bedně není tolik a my jsme rádi, že loni se nám to podařilo zrovna ve vybíjené, i když v předcházejících letech to byly jiné sporty. Při středečním okresním klání dívek to Chodová Planá nakonec skutečně dotáhla do vítězného konce. Druhá byla děvčata ze Zárečné, třetí pak ze Šebor. Další akce pořádané asociací na sebe nenechají dlouho čekat. Začali jsme vybíjenou, za chvíli se přidají McDonald's Cupy, za chvíli se přidá pohár rozhlasu, atletický čtyřboj, atletická všestrannost a myslím si, že duben až půlka června je opravdu ve školním sportovním klání velmi bohatá.